Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, posluchači Svobodného vysílače, od vysílání vás zdraví Vítek, já vás tu vítám a doufám, že s námi vydržíte až do konce našeho dnešního programu. Dáváte přednost kapučínu či laté, a nebo raději popijete anglický čaj. Pokud spíše sáhnete po druhé z nabízených možností, věřte tomu, že dnešní host vás rozhodně nudit nebude. Je jím česko-anglický spisovatel, dramatik, překladatel a publicista, který v roce 1968 emigroval do Velké Británie a teď střídavě žije v Praze a v Londýně. Pokud vám ani takovýto popis nenapověděl, dnešním hostem je Benjamin Kuras. Pane Kurase, hezký večer. Dobrý večer. Krize z koronaviru přinesla do Česka nové dělící linie, myslím vedle těch současných, jakými jsou vztah k politice, Bruselu, migraci, roku 89 a dalším jevům. Tak rychlí rozvolňovači zákazů se dívají skrz prsty na opatrné brzdiče, nerouškaři považují rouškaře za nesvobodné ovce, promořovači bojují s chytrými karanténisty, nejenom na sociálních sítích. Vy střídavě žijete v Praze a v Londýně, teď tedy v době pandemie, asi pouze v Praze. Cítíte se být součástí nějaké z výše jmenovaných skupin? Promořovač, rouškař, nerouškař? No tak já jsem rouškař v tom, že si beru roušku, když jdu ven, a sundávám si, když nikde daleko nikoho nevidím, abych se mohl nadechnout, a když se někdo přiblíží, tak si zase přidám samozřejmě na nákupy a podobné věci. Tu roušku nosím. Já jsem se právě, protože sleduju, ale jsem tady, jak říkáte, jsem v Praze, v podstatě jsem tady stvrdlý už několik měsíců, protože jsem v říjnu měl malou mrtvičku a od té doby jsem byl tady na léčení a do Londýna už jsem se pak nedostal. Takže jsem skoro vlastně co 7 měsíců tady doma v Česku. Sleduju samozřejmě, co se děje v Británii, tam se to nějak hodně těžce zmeškalo a je tam, odhaduje se, asi 35 tisíc mrtvých už. Hlavně v těch domovech důchodců, kde se to nějak hodně zanedbalo, ale taky protože na to nastoupili dost pozdě a ty roušky na veřejnosti přišly pozdě a už se to nestihlo. Škaredě to poškodilo britskou ekonomiku, myslím, hůř než českou, nebo dokonce hůř, než si Češi dovedou představit. A teď se samozřejmě debatuje o tom, zda to opravdu bylo nutné nebo ne. Spíš se ukazuje, že to jednak zprvu britská vláda zanedbala a pak se trochu přehnala. Takže v Česku vlastně máme velké štěstí, že se nám to jakýmsi způsobem podařilo podchytit včas. Pravděpodobně díky tomu, že už ze začátku přijížděli koronavirem nakažení lidé z Itálie a chytlo se to krátce po té epidemii italské. Na to bych se vás možná právě zeptal, protože my si pamatujeme, jak britský premiér Boris Johnson na začátku koronavirové krize prohlášoval, že by se měli přirozenou cestou nakazit 2/3 Britů, aby se vytvořila kolektivní imunita, společnost by byla vůči této nemoci odolnější. Následně byl Boris Johnson hospitalizovaný kvůli nákaze COVID-19, ze které se tedy vyléčil. Ovšem s touto myšlenkou promořování populace začal posléze koketovat i český náměstek ministra zdravotní Roman Primula. Myslíte, že tady Británie zvolila jiné nástroje k tomu, aby se s koronavirovou krizí vypořádala, než jak v podstatě hlavní zdravotní poradce Patrick Vallance radil britské vládě? No ona právě ta Británie se s tím nevypořádala. Já bych opravdu v Británii nekladl za vzor. Bude to opravdu těžká krize, by tam to odhadně, kteří odhadují, že britská ekonomika spadne až o čtvrtinu, až 30%. Třeba ceny nemovitostí už klesly o 20-30%. Výroba se zastavila. Měli tam podobný problém s čínskou dodávkou těch testovacích zařízení, které zjistili, že jsou nepoužitelné a zaplatili za ně už 16 milionů liber, tak teďka se snaží
ty peníze dostat zpátky. To tež se stalo v Holandsku s asi 600 tisíci těch roušek nebo masek. Respirátorů. Respirátorů. Bude se muset asi celá Evropa zamýšlet nad tím, do jaké míry se dá spolupracovat s Čínou, do jaké míry to bude spolehlivé. Japonsko už třeba dnes nabízí podnikatelům, kteří mají výrobu v Číně, aby ji stáhli buď zpátky do Japonska nebo do některých jiných zemí, nabízí už státní podporu, aby z Číny odešli. Takže jestli Čína měla v úmyslu nebo zanedbáním poškodit západní ekonomiku, tak možná dopadne sama ještě hůř. Možná v rámci té globální politiky totiž koronavirová krize prostupuje většinou společenských témat i na bázi mezinárodní spolupráce. Ovšem jedno z témat, když se tedy zaměříme přímo na Českou republiku úvodem našeho pořadu, tak jedno z těch témat poměrně výrazně vybočovalo. A to bylo 75-leté výročí porážky nacismu, respektive konce druhé světové války. Vy jste ve vaší knize Češi na vlásku uvedl, že dějiny většiny národů se tvoří částečně z legend a mýtů, částečně z podujatého, několika skutečnostmi zdokumentovaných a několika údajných dějných událostí, ale hlavně ze současného konsenzu vnímat kolektivní minulost tak, aby to napomáhalo vytvářet určitý model budoucnosti. Konec citace. Myslíte, že do tohoto vzorce schématu nahlížení na minulost národa spadají třeba i aktuální třenice kolem oslav 75-letého výročí vítězství nad nacistickým Německem a s tím spojený výklad historie kolem, řekněme, nacistů, Rudé armády, Vlasovovy armády, významu maršála Koněva. O čem to podle vás vypovídá? Jsme jako Češi schopní od ideologizovaného výkladu naší národní minulosti? No tohle je přesně nádherný příklad toho, co jste z té mé knihy citoval, že opravdu ty české dějiny se vždy se s každou změnou režimu přizpůsobily výkladu toho režimu, který je potřeboval pro svoje účely. Takže teďka, ono v podstatě tady nemáme žádný režim, dneska každý starosta si říká, co chce, každý politik si vykládá čínské přátelství jako věc, která je potřebuje díku vzdání. S Ruskem je tady samozřejmě i určitá skupina, která je proruská, a další určitá skupina, která je zase, a ta proruská bývá zároveň antiamerická, na tom poznáme, kdo vlastně je ještě fandí západu. A mě teda opravdu začíná trápit ten počet lidí, rostoucí počet lidí vyslovující všelijaké formy antiamerikanismu, čímž myslím antiamerikanismu vůbec jako takového, ne vůči konkrétním politikům, na jedné straně Obamu, na druhé straně Trumpa. A hovoří se tady pořád o nějaké, nebo začíná se hovořit o nějaké samostatné české středoevropské politice, jako by bylo možno v dnešním světě, kde máme několik opravdu silných a bojově nastavených sil, jako na jedné straně Čína, Rusko, na třetí straně Islám, a na čtvrté straně nám tedy zbývá Spojené státy, bez nich víme, že Evropa by žádnou demokracii už několikrát neměla, nebo by několikrát ztratila. Tak myslím, že máme na vybranou, v kterém týmu, za který tým kopat a v kterém týmu hrát. A jestliže jsme se rozhodli tedy být součástí Západu, který vidíme, že prochází dekadencí a sebevražednými sklony, tak naší povinností je ne se od něho odklánět k něčemu jinému, protože nic lepšího nikde není. Nýbrž se snažit ten Západ všemi silami zachránit, tak jako o to usiluje třeba Orbán ve svých projevech 100% prozápadních. Myslíte, že Česká republika má ten potenciál, pokud
vyhodnotíme, že západní kultura, západní civilizace má tendenci být spíše na sestupu k těm jednotlivým atributům. Se můžeme třeba i jednotlivě dostat těm dílčím kapitolám, proč tomu tak je. Ale když vyhodnotíme, že jsme dospěli jsme k určitému bodu, kdy už opravdu není návratu, kdy v podstatě se nemůže Západ zpamatovat z toho, do čeho se sám dobrovolně přenesl v rámci několika desítek let generací, tak že by bylo lepší z této potápějící se lodi spíše vystoupit, pokud je samozřejmě ta možnost, protože my v podstatě v rámci civilizace jako celku máme možnost se někam přidat a být součástí nějakého většího celku, u kterého máme třeba i iluzorní pocit, že nás ochrání. Ale proč myslíte, že naše civilizace nebo západní civilizace, myslím ta euroamerická civilizace, pokud budeme brát jako tento celek geograficky, vychovává tu novou generaci, která více než ty generace předchozí trpí pocitem viny, sebemrskačství, sebebičování, flagelanství se tomu říká, obviňováním se za údajné křivdy a zla, které naše civilizace napáchala. A to konec konců spatřujeme i na překreslovačích historie, vesměs, řekněme, adolescentního typu a nulového historického vzdělání, kteří ale byli do svých funkcí zvolení, hovoříme o těch jednotlivých starostech, takže v podstatě hovoří ústy někoho, kdo je zvolil. Kdy jsme se tedy ze zdravé civilizace podle vás proměnili v tu slabou civilizaci, která se zmítá ve vlastní nejednotě i v přístupu k naší historii, například třeba konci druhé světové války? Ono to šlo velice pomalu už od 60. let, kdy hlavně ve Francii byli vidět ti levicoví politici, levicoví filozofové jako Sartre, který se dal prakticky ke komunismu až k maoismu. Potom takový Derrida, který přišel s tou dekonstrukcí. Relativizovaly se hodnoty, relativizovalo se dokonce i jazyk, takže nevycházelo přesně jasně, co je rozdíl mezi dobrým a zlem, nebo mezi záhodným a nezáhodným. Do toho pak přišli, a já jsem opravdu byl velký, když jsem studoval, tak jsem studoval tu anglickou Beat Generation básníky, který jsme milovali, protože to byli takový svobodomyslní. Ono to ale svým způsobem i oni přispěli k dekonstrukci toho systému, chcete říct middle class, nebo bourgeois, nebo toho, co drží civilizaci pohromadě, že jej určitým způsobem rozložili, i když ne samozřejmě takovým způsobem jako francouzští levicoví filozofové, ale v tom anglosaském světě, tam se v Americe a hlavně v Británii se vytvořila silná levicová třída vysokoškolských pedagogů a ta už vytvořila jednu, druhou, třetí generaci levicově smýšlejících studentů, kteří v Americe je to snad už více než 50% vysokoškolských vzdělaných lidí sympatizuje spíš se socialismem než kapitalismem. Proč to tak je, to nedokážu vysvětlit, ale jenom já se jenom sleduju a snažím se referovat, podávat zprávy o tom, že se to tak děje. Nemám k tomu vysvětlení ani řešení. Oni totiž existují teorie, že je to způsobené vyčerpáním genofondu v rámci cyklického opakování nových generací. Kdy pokud máme jeden málo obměňovaný genofond, tak po několika desítkách generací se ten potenciál genofondu určité oblasti vyčerpá a překlopí se do autodestrukčního módu, kdy už ty další generace ztratí takovou tu přirozenou obrany schopnost k uchování životního prostoru vlastního druhu. Myslíte, že už jsme právě v tom bodě, kdy jsme vyčerpali ten počet cyklů zdravých generací našeho genofondu, že jsme prostě ztratili ten obranný mechanismus hájení vlastní identity, kultury a území? No on ten genový potenciál těch, řekněme, těch hrdinských a statečných a silných lidí se vymlátil už ve druhé světové válce, takže ty další generace jednak se válkou nechtěli zabývat, jednak si mysleli, že válka navždy skončí, pak do toho přišel komunismus, pak do toho přišla ještě komunistická Čína, dnes se ještě do toho k tomu přidává militantní islám a ten
ten já nevím, jestli se to dá mluvit vědecky o genofondu, je to spíš, já bych to bral spíš psychologicky, než geneticky. Prostě je už několik generací neochotných se s životem poprat. Já jsem se nedávno díval na zajímavý film o Disney, jak Walt Disney má dělat, chystá se dělat ten film o Mary Poppins. A on tam vypráví o svém dětství, jak osmiletý kluk ve sněhu musel tatínkovi pomáhat rozdávat noviny a nosit je do obydlí i třeba s rozbitými botami a táta mu nedovolil žádné pohodlí. To znamená, že tam vznikla generace, která byla zvyklá od malička se s životem rvát, být zvyklá na nepohodu, a my máme dnes několikátou generaci už, která je zvyklá na to, že všechno jí půjde snadno, všechno je pro ní připraveno, nebude se muset ničemu bránit, a pak se dostane do, třeba i přijde do školy, malé děti přijdou do školy nevybavené základními sebe disciplinujícími předpoklady. A i v rámci obrany sebe sama, v rámci šikany, protože teď se hodně rozmáhá šikana, ta byla vždy, ale stále méně a méně žáků se dokáže ubránit nějakému soustředěnějšímu útoku svých silnějších souputníků. No dřív ještě bývali aspoň někteří siláci, kteří měli smysl pro spravedlnost a ty své slabé kamarády hájili. To byla taková foglarovská, skautovská etika ještě. Ano. Na níž vlastně stojí celá západní civilizace. Západní civilizace od biblických dob je postavená ne na vítězství nejsilnějšího, ale na tom, že nejsilnější chrání slabé před ještě silnějšími. Vy jste totiž říkal, že spousta té levicové ideologie sebemrskačství, sebedestrukce, tak vzniká právě, nebo má jádro, to základní jádro a kořeny právě v levicové ideologii marxistů, neomarxistů a tak dále. Ale shodneme se asi na tom, že spolek Evropské unie, bruselské politbyrum, někdo to i tak říká, je prolezlé velmi početnou skupinou těch politiků, kteří spíš inklinují k tomu levicovému smýšlení. Zatímco navzdory tomu všemu uvalili embargo na Rusko, na Vladimíra Putina, který je také deklarovaný nebo interpretovaný jako ten, který je levicový, levicové Rusko a tak dále. Proč nemá Evropská unie vůli ke spolupráci se stejně levicově smýšlejícím Ruskem, ale naopak se absolutně kontrastně rozcházejí ve všem, v čem se možné rozcházet je. Levicová ideologie v podstatě v Evropě není totéž, co řekněme levicové smýšlení v Rusku, nebo čím to je podle vás? Já nevím, jestli se ruskému režimu dá ještě říkat levicový. Je to postavené taky na návratu k ruskému nacionalismu nebo na národovědství, které Putin velice silně dává najevo, a i návratu k pravoslavné církvi. Takže jestli se dá Putinově režimu říkat levicový, nevím. Myslím, že tato levicová, pravicová dělení neplatí. Evropa je, taky nevím, jestli se dá říkat dneska levicová. Já bych tomu říkal konzervativní a liberální. No, liberálně, levicově liberální, neomarxistická. Ale ten Putin toho neomarxismu v sobě moc nemá. Já mám dojem, že on se vrací ke starému ruskému canskému imperiálnímu myšlení. Možná ještě kapku oligarchie, abychom tam mohli přimíchat do toho koktejlu. Oligarchie samozřejmě, no, to vláda silných. Rusko je vláda silných. A spousta lidí samozřejmě tím trpí, protože ta levicovost tam asi není tak rozšířená do té pomoci slabým. Ještě když se vrátíme k té naší civilizaci, protože tento způsob sebebičování, sebemrskačství a očkovaného pocitu viny za veškerá příkozí světa probíhá velmi intenzivně na akademické půdě amerických univerzit. A Američané přece vyrostli na předchozích generacích složených z národů z celého světa. Americký kontinent byl Mekou. Ono, to je tak trošku nešikovné slovo v rámci naší civilizace říkat Meka, jo, v rámci křesťanské civilizace. A dejme tomu Mekou všech národů, které tam připlouvaly, aby tu začínali nový život, tak
jak je možné, že tento zhoubný proces probíhá i tam, třeba u starých evropských rodů a generací s vyčerpaným genofondem i v rámci psychologie, unavenosti té civilizace bojovat za svůj prostor, tak tam by to bylo ještě tak, jakž takž pochopitelné, ale v Americe vůbec s odkazem tedy na to, o čem se tady bavíme. No, Amerika ještě za svůj prostor je ochotná bojovat, má na to taky velký rozpočet a má dnes prezidenta, který dá najevo každému, že Amerika si nenechá všecko líbit, jak se ukázalo v Iránu nedávno. A těch 8 let Obamovy vlády tu americkou sílu podkopalo tím, že hodně spolupracoval s tím islámem, že dával najevo sympatie s radikalizací islámu, nejenom islámem jako takovým. A dokonce, jak se ukazuje dneska, se hodně kšeftovalo s Čínou za Obamovy vlády. Vidíme, že ten virus byl možná kdysi součástí amerického výzkumu, který se, jak se říká, outsourcingoval do Číny, jako se tam outsourcingovala téměř všechna výroba. Dokonce se zjišťuje, že 80% amerických léčiv se vyrábí v Číně, což je jako katastrofální, kdyby Čína chtěla Ameriku položit na lopatky, tak jim přestane dodávat ty léky, které tam ale vyrábějí americké firmy. Ono to je asi podobné, jako když Rusko nás má, tak říkajíc, v hrsti v rámci dovozu ropy a plynu, který vlastně proudí z Ruské federace do Evropy, do poloviny Evropy. Norsko by to asi všechno neutáhlo, stejně tak jako South Stream přes Turecko z Iránu a tak dále. Každá strana z toho má nějaký profit. A i když v podstatě oni by mohli zavřít filiálky ohledně amerických společností v Číně, které vyrábí léky a distribuují je do Spojených států amerických, oni by vlastně také ztratili zisk, to znamená, že to je taková win-win situace. No, já myslím, že všichni zjistíme, že budeme muset z té Číny vracet výrobu zpátky do Evropy. Já pamatuju Itálie, kdy si vyráběla takové nádherné řemeslné věci. Dneska už tam jdete a všude vám prodávají taky i tam, už i tam čínskou výrobu, kožené boty skoro nikdo nenosí, každý nosí nějaké ty botasky, které jsou sice na italský design, ale zřejmě vyráběny v Číně. Dokonce všechny, jo, v Číně se dokonce vyrábějí všechny ty palestinské, ty šátky, které, takové ty revolucionářské palestinské osvobozenecké šátky, jaké nosí Arafat, to se všechno dneska vyrábí v Číně. Já jsem byl na Kapverdách, tam máte kapverské šiltovky vyráběné v Číně. Už to začíná být trochu směšné. A tímto vlastně ztrácíme de facto schopnost dřívějších řemeslníků a výrobců pokračovat ve výrobě našich vlastních věcí. Takže jsme skoro na pospas Číně, která nám něco nedodá a bude zlé. Říká česko-anglický spisovatel, dramatik, překladatel a publicista Benjamin Kuras, který zůstává stále naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce jsme tu opět zpátky s vámi a budeme pokračovat. Hezký večer a dobrý poslech. Benjamin Kuras, česko-anglický spisovatel, dramatik, překladatel, publicista, je stále hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Na jednom tichomořském ostrově žijí lumíci a ti, když se přemnoží, tak se z té kolonie vyčlení skupina neznámo podle jakého klíče a skočí do moře, spáchá sebevraždu. Není tím symptomem úpadku naší civilizace i to, že také na rozdíl od předchozích generací, našich předchozích generací, mají evropské rodiny jedno, dvě dítě, běžně se chodí na potraty, antikoncepce je standardní součástí výbavy žen, zatímco muslimské rodiny mají děti 5 nebo i více a sami imámové se konec konců často nechávají slyšet v mešitách s tím, že přebijeme, přečíslujeme Evropany vagínami našich žen. Ale ono to je vlastně i u našich předchozích generací, kdy bylo zcela běžné mít 4, 5, 6 dětí. A není to konec konců tak dávno. Čím to je? Najednou dvě děti už je luxus. Lepší je mít psa nebo kočku než dítě. Děti se dávají homosexuálním párům. Umělé oplodnění žen kolem 40 let věku je obrovským biznesem než přirozená cesta otěhotnění ve věku, já nevím, 20 až 30 let.
To jsou přece zhoubné procesy, které se ale vyzdvihují jako cosi progresivního. Spohodlněli jsme, to je prostě tím, že jsme spohodlněli, jsme líní a nechceme se potýkat s životem, nechceme vychovávat děti k tomu, aby se potýkali se životem. A přenecháváme to těm, kteří jsou dneska možná fyzicky nebo i morálně ne, ale fyzicky silnější nebo mají silnější pocit sebevědomí, jako teďka dneska ten znovu se radikalizující islám, kteří mají pocit sebevědomí a námi více méně pohrdají. Protože, jak říkáte, už se chystají po někteří imámové zaplavit nebo převládnout Evropu rodností. Já mám k tomu dokonce jsem někde vyslovil i takovou trošku mystickou, možná karmickou teorii, že to, že je tady v Evropě a v Americe tolik potratů, tak se, a v Americe dokonce teďka v New Yorku to povolili až do toho skoro 9. měsíce, tak existuje možná spousta dušiček, které se tady měly narodit a nenarodili, my jsme jim to nedovolili, a pak se narodí tam někde v Africe, ale jsou to ty též dušičky, které se chtěly narodit tady, tak se sem chtějí vrátit, aniž to třeba věděli. Takže jestli má někdo rád mystiku a karmu, tak se nad tím dá trochu přemýšlet. To je zajímavá teorie. Třeba i jako anekdota. Ale za přemýšlení to stojí. Je to zajímavé, no. To mě nenapadlo. Každopádně to vypadá taky, že planeta je přelidněná ve smyslu ne, že by to nesnesla, ale že to přelidnění se děje hlavně v zemích, které nejsou nastaveny nebo zařízeny na to, aby všechny ty novorozence uživily. To je zajímavé, protože země, které třeba mají blahobyt, jako jsou třeba ty naši, řekněme, Evropa, Amerika, tak tady spíše máme tendenci mít méně a méně dětí, ale civilizace, u kterých je velká chudoba, velká bída, tak tam těch dětí je mnoho. No a my pak vybíráme přes Oxfam a podobné charitativní organizace, vybíráme peníze na to, abychom udržovali při životě děti, které by normálně bez západní lékařské pomoci se buď nenarodili, nebo zemřeli v mladém věku. A ta ekologie té Afriky, řekněme, by zůstala taková, která by byla udržitelná a pohodlně řiditelná. Ten přetlak mládeže dneska už vojenského věku v Africe a třeba v Egyptě nebo v ostatních arabských zemích je takový, že ty země je neuživí a my možná máme, já nevím, jestli máme nějakou morální nebo historickou povinnost, myslím Evropa, nemyslím Česko, myslím Evropa jako celek. Jako za přemýšlení to stojí, ale nesmíme si připouštět, že tím pádem jsme povinni vzdávat se té základní teze západní civilizace, kterou je práva jsou, musí být vyvážena povinnostmi. Když si vezmete biblické zákony, tak tam skoro nejsou žádné povinnosti. Když se podíváte do starého i nového zákona, tam nejsou žádná práva. Vůbec. Tam jsou jenom povinnosti. Celé desatero je nezabiješ, což je zákaz žádný. Mám právo na život, ale nezabiješ. Nemám právo na tohle nebo tamto, ale nepokradeš. Čili tam jsou jenom povinnosti a zákazy a žádná práva. Takže práva musí být vždycky, aby byla uplatnitelná a proveditelná vůbec, tak musí být nastavena povinnostmi taková práva někomu poskytovat. A když tu povinnost nemáme, tak nikdo vůči nám nemůže mít žádná práva. Vy střídavě žijete v Velké Británii, která je velmi široce stižená islamizací, islámem, mnoha anglických měst nebo i jednotlivých čtvrtí. Jak je možné, že se z národa dobyvatelů stal po pouhých 60-70 letech po druhé světové válce, kdy v podstatě Britové proti všem, kdyby nebyla ta hráz Velké Británie,
podobě Churchilla, který stál proti všem a přinutil vlastně britskou vládu k tomu, aby nepodepisovali separátní mír, krev, pot a slzy. Všichni si vzpomínáme, i my, kteří jsme to nezažili, tak to máme vyčtené z knížek a tak dále. Tak v podstatě z národa dobyvatelů se stal pasivní zženštilý národ, jemuž v Londýně šéfuje Sádik Khan, muslimský starosta pákistánského původu, což je ten v podstatě nejviditelnější symbol ústupu té, řekli bychom, starosvětské, anglické, možná některými vnímané jako zkostnatělé anglické aristokracie, která ale i navzdory těm třídním rozdílům a tomu všemu kastování společnosti a tak dále, je nám pořád mnohem blíže než kultura Sádika Khana. To samozřejmě, na tu otázku, jak se to stalo, tak jednak samozřejmě musíme se vrátit zpátky na konec druhé světové války, vymlácení nebo vybití generace těch nejsilnějších, nejstatečnějších. Únava z druhé světové války, potom další únava z toho, že od tři roky po válce spadla teda ta železná opona a Británie byla opět v jakési studené válce. Potom to, že splácela dlouho do Americe válečné dluhy, to nějak před 2 nebo 3 roky teprve skončily ty splátky, které měly obrovský zátah na britské finance. A pak tam vznikl ten nápad začít se bičovat za kolonialismus. A ten britský kolonialismus víme, že byl jeden z takových těch laskavějších, i když samozřejmě tu a tam se do někoho muselo střílet, teda nemuselo, ale chtělo. Chtěli bychom mít ty zdroje indické nebo africké. Ale bylo to ve srovnání s jinými imperialismy, včetně teda samozřejmě islámského, to byla poměrně benigní a laskavá kolonizace, která například Indii přinesla jednotu, kterou předtím neměla, tím, že tam nastavila anglickou kulturu a jazyk. To vyčerpání psychické a pocit viny za údajné krutosti a vykořisťování z ostatního světa, čili toho v podstatě toho nebělořského světa. Kdysi s Kiplingem měl ten bílý muž povinnost o ty dětičky barevné pečovat. Někteří to samozřejmě, nebo Británie tom samozřejmě zbohatla hodně na koloniích, ale v kontextu celosvětovém si nemusí klást za vinu nic víc, než by si měli klást za vinu jiné národy, které měly imperiální sklony. Takže je to zbytečné sebebičování a obírá nás to o energii sebeobrany a přežívání. Teď mluvím opět za celou Evropu. To bychom se mohli bavit o tom, že ve viktoriánských časech došlo k vyvraždění, nevím jestli přesnou cifru, nevím, 2 milionů Irů a Angličany, tak v podstatě by se Angličané mohli omlouvat i Irům a v podstatě i Skotům červené kabáty, že, a byly různé ty konflikty a tak dále. To znamená, že by se to mohlo postupně zmenšovat a všichni by se mohli omlouvat, začít omlouvat vlastně všem kolem nás a ti kolem nás zase nám. A v podstatě se budeme všichni navzájem omlouvat za v podstatě něco domnělého, co vlastně už přesně nemůžeme ani vyčíslit, kdo si vlastně začal v rámci těch konfliktů, které byly vleklé a trvaly v rámci několika staletí. Přitom Skotové na tom máme a anglickém imperialismu vydělali víc než Angličani, protože ve většině kolonií bylo víc Skotů, než v té administrativě bylo víc Skotů než Angličanů proporčně. Takže Skotové na imperialismu vydělali a zbohatli taky. Takže ta jednota s tou britskou korunou, anglickou korunou Skotům vlastně pomohla víc, než by na tom byli, kdyby zůstali sami jako oddělený stát. Proto myslím taky tam nakonec i v tom referendu nakonec o těch 5% se rozhodovalo pro to, aby zůstali ve společné unii s Anglií. My se tady bavíme třeba o paralele kolem druhé světové války. Kdo na tom podle vás nese tu největší vinu?
na nízké porodnosti, natalitě, když tedy odhlédneme od těch hledisek, co se týče psychologie, civilizace, únavy z toho vychovávat další generace, vlády, třeba které nevytvářejí příznivé podmínky pro mladé, bílé, pracující, heterosexuální rodiny, aby se nebáli mít děti, že by tu situaci nemohli nebo nebyli schopné ekonomicky zvládnout, utáhnout, ale na druhé straně štědré sociální stimuly pro cizácké kultury na úkor nás, kteří odvádíme, anebo v případě starších generací už odvedli společnosti velký díl svojí celoživotní práce a společnost by jim to měla vracet v podobě dostatečné penze. Zatímco cizím příslušníkům, kteří nevytvořili žádné hodnoty pro naši společnost, vlády ještě dře odměňují sociálními benefity. Nesou tedy vlády hlavní díl odpovědnosti za to, že se lidé zdráhají mít děti, protože i za třeba obou světových válek, první a druhé světové válce, byla velká porodnost, velmi velká. A to nikdo přece nemohl říct, že by byly nějaké příznivé pro rodinné podmínky ve válečném útlaku, vysoké úmrtnosti, bídě a nouzi. Tak ta nízká porodnost dnes má asi nějaké i hlubší kořeny, hlubší příčiny, než jenom v podstatě, že vlády, na rozdíl třeba od prorodinné politiky Viktora Orbána, kterého jste tu zmínil, takže vlastně naše vlády sice takové podmínky nevytvářejí, ale není to pouze jaksi jedno hledisko. No, Orbán právě vydal nějaká opatření, která mají pomáhat novomanželům daňově nebo daňovými, a to též chystal Salvini v Itálii, kde nějakým si záhadným trikem byl zbaven vlády, ale asi se do ní vrátí, protože tato vláda tam dlouho nevydrží. Tohleto by mělo být součástí daňového systému ve všech evropských zemích, doporučil bych to, ale jako nejsem politik, takže do toho nemám co mluvit. A my se pořád motáme kolem jednoho tématu, totiž to je to téma úpadku západní civilizace a toho poddávání se těm nebezpečím zvenčí. Já myslím, že bychom měli zabrousit třeba i do takových, jako co z té Číny vlastně se dá dovážet. Já jsem napsal několik článků, několik knížek o taoistickém čínském sexu, který je jediná věc, kterou bychom z Číny měli dovážet. Taoismus a ne maoismus. To je, já jsem přišel totiž při tom průzkumu na to, že západní přístup k sexu je centralistický. Centralizuje se na ty centrální orgány, zatímco čínský, ten taoistický, ale ne čínský, ten taoistický, rozšiřuje blaho do celé oblasti tělesné i duševní. A já jsem zjistil, že centralizace vede k totalitarismu. A chceme-li pěstovat demokracii, tak musíme i změnit přístup k tomu sexu, což znamená jednak zpomalování k tomu, aby se blaho šířilo do celé bytosti ženské, protože blaho ženské vytváří energii, která udržuje vesmír pohromadě, říká taoistická filozofie. Takže já bych chtěl i do té politiky vnést toho takové té laskavosti a zpomalování a decentralizace. Budeme mít k tomu mnoho příležitostí, protože nevíme, jak politický systém bude vypadat po obnovení normálního provozu až koronavirus odejde, jestli odejde. Ale doporučoval bych tedy se podívat ne na, když už teda dovážíme věci z Číny a chválíme prezident i předseda vlády i ministři chválí Čínskou lidovou republiku za její pomoc, tak podívejme se na některé čínské tradice, které by nám k něčemu pomáhaly a ne nás poškozovaly.
Třeba to některé naše posluchače inspiruje k tomu, aby tento taoistický přístup filozofie začali praktikovat i ve své praxi, nejenom v době pandemie, v době nouzového stavu, ale i třeba poté, ale ono to v podstatě vidíte, anebo poznáte i třeba na hudbě. Já jsem třeba vystudoval konzervatoř a my jsme samozřejmě prošli celkem logicky všemi hudebními styly až po komplexní muziku Bacha v baroku, Mozarta v klasicismu, Beethoven, klasicismus, romantismus a tak dále. To je obrovská práce vytvořit jednotlivé hlasy, nástrojů, složitá ornamentace, propletenost obrovského tělesa toho orchestru, jo? Harmonizovat ty nástroje souběžně, aby zněly, aby ladili kontrapunkt. To je něco tak neskutečně složitého, co tito skladatelé zvládli bez použití nějaké ještě moderní technologie. Oni to napsali všechno na papíře, všechno podle paměti. Zatímco dnes v komerčních rádiích slyšíte muziku, kterou byste zbastlili za pár hodin. Pravidelné bouchání, dupání. Žádná melodie, která vám uvízne třeba v hlavě, zanechá nějaký příjemný dojem. To třeba dělal Karel Gott, jo, s jeho takzvanými belkantovými zpěvy, melodičností italského typu. To je důležité, krásné nosné melodie, vyzařující alfa vlny, spokojenost, klid, pohodu. Jo. To dnes skoro nemáte, tak to umění i co se týče malířství třeba, dnes frčí abstraktní umění, street art, jo, kdy posprejujete nějakou popelnici anebo vyvěsíte trenýrky na hradě. To přece není jenom jakési, řekněme, staromilské konzervativní povzdychávání, že kdysi tráva byla zelenější a holky krásnější a tak dále, ale tam jsou nějaké hlubší souvislosti v tom. Na tomto právě, hlavně tom hudebním umění a hudební tradici Evropy je vidět, jak ta evropská civilizace je důležitá, jak je bohatá, jak je promyšlená a propojená harmonicky i na tom klasickém umění výtvarném. To, co vidíme dnes, ten postmodernismus, tak to je takzvaný postmodernismus, máme postmodernismus, je v podstatě postaven opět na pohodlnosti, lenosti dát se do práce takové, která by vytvářela něco, když se podíváte třeba, jak dlouho Michelangelo dělal ten strop tam, nebo Rodin, jak dlouho dělal tu svou sochu, a vy dneska máte, někdo vám někde vystaví tady rozestavenou postel v londýnské galerii, což je umění, když to dostaneš, teda má být umění strašné do galerie, nebo ty jednoduchosti, které dělal Andy Warhol, já tomu říkám varholismus nebo warholismus, ten měl heslo, ten dokonce razil heslo, umění je to, co vám projde. A když dokážete oblbnout dostatečný počet lidí, že je to něco umění, tak se to prodá. To se podařilo už potom od těch... Ale to byl zase výsledek druhé světové války. Ta abstrakce přišla v podstatě až v druhé polovině. V té první polovině ještě se dělalo umění jako surrealismus, kubismus, které byly propracované a viděli jste, že ten malíř umí malovat. Aha. A tom na Jackson Pollockovi už nepoznáte, jestli umí malovat nebo ne. A už ty poválečné abstrakce, už tam už to není poznat. A nevadí to. V hudebě dneska vám někdo za půl hodiny natočí na syntetizátoru. Jasně. Něco a ono to náhodou třeba má nějakou melodii, která se chytne, nebo má to ten určitý rytmus. Já vždycky šílím, když já poslouchám hodně klasik Praha a mohl bych se zbláznit, když tam přijde ten Philip Glass, něco od Glasse. To je piano, kde máte akord, akord, akord a znovu. Pětkrát znovu stejný akord. A říkají tomu minimalistická hudba. No to je tak snadné složit. A Philip Glass to jako byl jeden z těch, který to vymyslel. Ono to zní dobře, když to je třeba jako hudba filmová, tak to tam zní jako dobře. Ale když to máte poslouchat na jednou 8-9 minut... Jako podbarvení je dobrý, ale ne přesně, jak by to člověk měl primárně vnímat. Na téže stanici, která vám hraje Mozarta, Bacha a Lista a Rachmaninová, jako to jsou tak jako, teda Rachmaninov nebo List, co jsou tak krásně komplikované skladby a virtuózní piano a najednou vám do toho tam dají jeden akord, dva akordy, tři akordy, čtyři akordy a znovu. Já to vždycky vypínám na 10 minut a pak se k tomu vracím zpátky. Při práci si to někdy pouštím, když mě z ní nic nenapadá, tak poslouchám klasiku.
tak to vás možná třeba inspiruje a nakopne k něčemu. No, ale taky pro mě třeba, když si vemete ten pop a rock ještě těch 50. 60. let, no tak to byla ještě melodická hudba pořád, že jo? Elvis a Beatles, anebo takový Kinks, to byly nádherné melodie, ti kluci psali ještě. No a pak přišli ti heavy metalové a punkové a dneska, já jezdím hodně do Itálie a rok od roku zjišťuju, když si pouštím tamní rádia, rok od roku zjišťuju, že ta Itálie nejmelodičtější země světa. Uh-huh. Už dneska taky skoro nenajdete stanici, která by hrála něco jiného, než ten punk nebo heavy metal. A mě to dráždí, nedráždí, mě to rmoutí k tomu, protože Itálie je pro mě pořád takovým tím vzorem toho, kde ta civilizace vzniká. Tam vždycky každé to semínko vyrůstalo a pak se odtamtud teprve rozrůstalo do zbytku Evropy. Tam byl vždycky třeba renesance v Itálii, pak no, se teprve přenesla k nám, že jo. Už i od starého Říma. Ano, ano, ano. Ta architektura vždycky tam vznikla, výtvarné umění taky. Tam bylo toho, i muzika, že tam v té Itálii toho bylo vždycky víc. A tam odsud se to teprve šířilo na sever do Evropy. Takže ten kulturní pád Itálie mě rmoutí víc, než to, že třeba Česko se z toho kulturního marazmu, komunismu ještě nevyšplhalo na nějakou tu seriózní úroveň. Ale na druhé straně máte v Česku stanice, které místo toho heavy metalu vám hrají písničky z 60. let, které ty melodie ještě mají pořád. Že? Tím Kotové, Matuškové, Filarové. A Pavel Novák třeba. Oldies Radio třeba v Praze a tak dále. Ono je fakt, že právě tato Oldies Radio jsou sice fajn, ale ty písničky se tam chtě nechtě logicky musí pořád střídat v nějakém sledu, protože nic nového logicky už nemůže vznikat v této zakonzervované, nevěkně zapouzdřené období, kdežto u té moderní právě hudby. Pokud už to nikdo neskládá melodické písně, že už to nikoho, možná ani tam mládež o to nemá zájem. Ale to vidíš v tom výtvarném umění. Ty tvary, které tam jsou, už jsou, jakoby to bylo, jakoby jsme všichni ztratili smysl pro krásu. Roger Scruton to někde psal. On se zabýval taky estetikou, kromě filozofie. Ten psal, když už nemůžeme věřit v Boha, tak aspoň věříme v krásu. A ta krása je takový, krása, já nevím, jak definovat krásu, ale člověk pozná, co je krásné a co je škaredé. Ale možná ta dnešní mládež už to nepozná. Ten rozdíl mezi Mozartem a heavy metalem, ale třeba Mozartem na jedné straně, ale zároveň třeba i Miles Davisem, který ho pořád jako kladu k tomu tvoření krásy, je pořád, a ještě Beatles třeba, jaký to je osvěžení po tom heavy metalu, když najednou se vrátíte nějaké klasické věci od Beatles. A teďka to hraje dokonce symfonický orchestr. Takže ta melodičnost v 60. 70. letech ještě byla a vymřela, já nevím proč. To není to, že by se nám ta muzika nelíbila, ale já jsem třeba skalním fandou skupiny Queen a když hodnotíme rozdíly mezi tou hudbou, tak ta hudba skutečně povznášela duši, měla takové jakoby ozdravné účinky, chláchulila duši, i když byla třeba tvrdší, Brian May to často rozbalil na ten horulý speciál, že jo. Zatímco produkce na většině současných komerčních stanicích spíš tu duši drásá, člověk z toho nemá jakoby radost, nejto příjemný. Já si dělím hudbu na chlachlivou a drásavou. Aby vám prostě bylo příjemně u toho, no, fajn, ty regenerační účinky té hudby, aby tam byly opravdu patrné. Když třeba sedíte v restauraci, to je taky známá věc, a výjimečně ta reprodukce v té restauraci neřve tak, že neslyšíte skoro ani vlastního slova, natož pak toho, kdo sedí před vámi, naproti vám. To je taky takový trend. No, v každém obchodě to dneska máte, teda obchody zavřený, ale v každém obchodě vám, kde kterém obchodě vám mlátí tahle ta metalová hudba pořád kolem dokola, třeba oni mají třeba jednu pásku a hrajou i pořád, když se jich zeptáte, jako by si jim to nevadilo, říkají, ne, nás to, ne, my to máme. Možná si nevnímají třeba ty prodejci, no, oni říkají, jim třeba vadí vánoční koledy, které se opakují pořád dokola, ale tady jim třeba nevadí. Pozor, ale přitom je dokázáno, že ta heavy metalová muzika s těmi dunivými basy opravdu škodí lidské mysli a dokonce i fyzické konstrukci. Takže
jestli i to nemá vliv na to naše takové spitomění. Já bych tomu skoro říkal, že jsme všichni takový spitomění trochu. Potom jsou lidé popudliví, nervózní, takový, no. Dokážou vystartovat z nuly na 100, takový choleričtí v podstatě, no. Já si toho všimnou i další dobu, ale myslím, že to napsal jenom na konci tohoto vstupu, napsal, já nevím, kde to byl, jestli Aristoteles, pokud chcete změnit kulturu národa, změňte nejprve jeho hudbu a v podstatě by se to vázalo k jakému umění. No já ho ve svých knížkách taky, přesně tenhle ten citát ve svých knížkách, jak zabít civilizaci, uvádím, to je jeden z těch útoků na civilizaci, změňte jeho muziku. A druhá je, a to hodně cituje Solženicin to dal do oběhu, vymažte mu paměť. Cituji finál, vymažte mu paměť. Takže změňte mu muziku a vymažte mu historickou paměť. A zničíte národ. Dodává Benjamin Kuras, česko-anglický spisovatel, dramatik, překladatel a publicista, který zůstává stále hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Přeju vám hezký večer, doufejme, že se vám naše debata líbila. My jsme se trošku jaksi zasekli u té muziky, ale po písničce se vypravíme dál i na další témata. Hezký večer. Benjamin Kuras, česko-anglický spisovatel, dramatik, překladatel a také publicista, zůstává stále hostem u nás na Svobodném vysílači. My vás zdravíme po třetí u nás na Svobodném vysílači. My se tu bavíme o naší civilizaci, o tématech, která mají velký přesah na té horizontální linii předávání dědictví dalším generacím. A to se konec konců týká i anachronistického celku, bych řekl, zvaného Evropská unie. Protože zhruba před 2 týdny v Česku proběhla taková absurdní minikauzička ohledně angličtiny, úrovně angličtiny ministryně financí za hnutí ANO Aleny Schillerové, která hovořila spíše Čenglish než English, pokud jste ji slyšel, nevím, musela vám to asi trhat uši, ale já bych se spíš chtěl dotknout něčeho jiného. Nepřijde vám, že v tomto celku, anachronistickém celku, jak jsem nazval, Evropské unie, je oficiálním jazykem angličtina, když už vlastně s odchodem Velké Británie z Unie, tak v Unii není žádný anglicky hovořící stát. Výjima tedy Irska, kde je ta angličtina částečná a řekněme uměle aplikovaná, protože tam je irština hlavním jazykem. Já jsem sice také angličtinář, tak jdu také tak trochu proti sobě, ale nepřipadá vám to tak trošku zvláštní teď? Ne, protože angličtina se stala univerzálním jazykem takovým, jakým kdysi bývala latina pro celou Evropu, protože většina národů se učí angličtinu jako první cizí jazyk. Bývá to francouzština jako diplomatický jazyk ještě do toho poloviny 20. nebo začátek 20. století. Francouzštinu tehdy uměli dokonce i samozřejmě i Angličané se ji učili. Ale ta angličtina díky Americe, díky vědě, díky technologii a díky teďka samozřejmě nejvíc internetu a internetové technologii, počítačí, čové technice se stala jazykem univerzálním, protože taky kromě Evropanů se s ním domluvíme s Aziaty, s Afričany a s jiným jazykem už to nejde. Takže ta angličtina zůstane samozřejmě v té Evropské unii takovým jakoby nadnárodním jazykem a nejenom teda v Evropské unii, ale v Evropě vůbec, i když třeba ta Evropská unie přestane jednoho dne existovat nebo se promění zase v něco svobodnějšího, jako bývá spolupný trh. Ta Evropská unie vznikla, teda než se proměnila, než se ten společný trh promění v Evropskou unii. Takže já bych to bral jako angličtina je prostě tady s náma. S námi bude asi natrvalo, nebo na mnoho generací, než ji nahradí, já nevím, třeba čínština nebo arabština, ale na to si ještě dlouho počkáme. Dejte pokoj. Ale ono je o to, že pokud se člověk pohybuje ve vysokém prostředí mezinárodní politiky, tak by měl plynule umět minimálně 2 světové jazyky. A i když žádný anglicky mluvící stát není členem Evropské unie, tak angličtina stále zůstává, jak jste uvedl, tím světovým jazykem, který otvírá dveře i mimo hranice a území starého kontinentu Evropské unie. Takže by člověk měl být jazykově vybavený na, řekněme, základní plynulé úrovni angličtiny, ale vzpomínáme si třeba na legrační angličtinu Václava Havla, když tehdy navštívil americký kongres. Takže ta kauzička kolem angličtiny Aleny Schillerové měla spíš za cíl znovu atakovat a řekněme vzít si na mušku nějakého člena Babišovy koaliční strany ANO, než v podstatě cokoliv jiného. Jak byste to viděl právě tu kauzu, jestli jste to tady sledoval? No tak já myslím, že není potřeba, aby ministr musel nutně mluvit anglicky.
když pokud vykonává dobře svou práci v domácím jazyce a není součástí nějakého nadnárodního systému, kde se anglicky mluvit musí. Takže já bych to paní ministryni ani nějak zvlášť o hlavu nemlátil. Na druhé straně je mě po 30 letech po pádu komunismu, kdy samozřejmě ta jazyková výuka západních jazyků byla špatná a nedostatečná, že se za těch 30 let že nevyrostla generace, která by celá mluvila anglicky. Já si pamatuju, jak v západním Německu, a já to vidím třeba, když jezdíte přes Německo vlakem, tak ve východním Německu se dodnes anglicky nemluvíte, nedomluvíte, ale jenom přijdete do bývalého západního Německa, tak každý průvodčí už mluví plně anglicky. To je dost pozoruhodné. Oni si říká, že Němci nerádi prý mluví anglicky. Ale Němci mluví anglicky, když se pokusíte, že jim řeknete pár německých slov. Jasně, řeknete, jako něco jako Francouzi. To já něco asi spojím, když jsem to dlouho, to si budu pamatovat do smrti. Jsem projížděl kdysi v Německém, když jsem měl novou Pandu Fiata a po 6 měsících měla mít někde kontrolu a já jsem ji zrovna projížděl tehdy Konstancí. A tam vidím Fiat, tak si tam zajedu si tam udělat si tu 6měsíční kontrolu a tam je nějaký 20-letý, možná 23-letý mechanik a já se mu říkám německý, sprach sie ja schlecht Deutsch, sprach sie Englisch, Französisch oder Italienisch. Já jsem mít anglicky, francouzsky nebo italsky. A on mi odpovídá, ale dráj, všecky tři. Mechanik v Německu umí anglicky, francouzsky i italsky. Já jsem z toho byl úplně vyvalený, tak jsme se shodli na angličtině, kterou jsme oba uměli víc než ty ostatní. Ale domluvil by se s ním člověk i francouzsky a italsky. A to se v Holandsku třeba, když jste procházet s kýmkoliv, kohokoliv oslovíte anglicky, ale třeba i francouzsky, tak automaticky vám odpovídá. Česko je národ, malý jazyk, malý národ s malým jazykem, takže každý Čech by měl umět angličtinu dobře a ještě jeden jazyk, aby se v něm domluvil. Buď italštinu, francouzštinu nebo němčinu. Nebo španělštinu, to už je jedno. Jasně. Ale s tou angličtinou nakonec se domluvíte všude. Tahle bulvární kauzička ohledně úrovně angličtiny Aleny Schillerové proběhla totiž na české mutaci televizního kanálu Prima CNN, který je hodnocený jako, řekněme, prodloužená ruka takzvaného amerického deep stateu. Z jaké strany podle vás vznikla poptávka po české mutaci televize CNN? Protože my jsme tady třeba v České republice měli českou mutaci Svobodné Evropy, Radio Free Europe, která byla v češtině zrušená už před více než 20 lety, stejně tak jako třeba česká redakce BBC, která byla také zrušená, jejímž dlouholetým spolupracovníkem jste ostatně byl i vy sám. A teď najednou přichází americká CNN. Proč? Jaký to má podle vás význam nebo logiku? Nemám tušení, ale osobně se mě to týká, protože já jsem, možná nevíte, já jsem jednu dobu byl, Prima měla internetový magazín, který založila tehdy šéfredaktorka Jitka Obzinová, brilantní redaktorka, která chtěla vytvořit takový nějaký protipol, proti té politické korektnosti české televize a českých internetových médií, tak si tam nabrala několik takových těch politicky nekorektních známých autorů, jako jsem byl já, nebo třeba Petr Žantovský. A Petrem Žantovským taky máme pořady, anebo třeba byla bohužel už zesnulé kávičky Terezy Spencerové. No, ta tam byla taky. No pak do toho vstoupila CNN, navázali tedy ten společný podnik CNN. Jitka Obzinová odešla údajně z osobních důvodů. Byla odejita. Byla odejita, no a krátce na to, já už jsem byl v Itálii nedovolený a v sedím v autě dostávám telefonát, že tedy od Žička už nemám nic posílat. Takže jsem ten Petr Žantovský to dostal nějak zároveň se mnou a potom odcházeli ti ostatní. Jasně. A já jsem, dokonce jsem tehdy napsal takový článek, který pak nevyšel už, který zaznamenával z amerických médií pokles sledovanosti CNN a stížnost na CNN na různé fake news týkající se hlavně antitrumpovských nařčení a
podobných, takže možná i ten článek přispěl k tomu, který nevyšel samozřejmě, přispěl k tomu mému odejítí. Takže já samozřejmě CNN sleduju delší dobu, bývala to kdysi, to bývala dobrá stanice před nějakými 15, 10 lety ještě a stala se z ní opravdu taková ta nejobamovštější, nejklintonovsko, sorošovsko, antiamerická, skoro antiamerická. Všichni víme, co máte na mysli, přesně tak. Myslíte, že možná hlavním účelem je propaganda pojetí právě těch globalizovaných elit amerických demokratů clintonovského typu a na ně navázaných nevládních organizací a sítě aktivistů, protože Američané jsou na druhou stranu tvrdými biznismeny a pokud do něčeho investují, tak se jim to musí sakra vyplatit. V čem se jim to vyplatí u nás? Co myslíte, že je tím hnacím motorem, ten jejich business plán? Řekli bychom. Proč do toho strkají tolik peněz? Jo? Nemám tušení, ale já mám spíš pocit, že to byly peníze Primy, které do toho šly. A CNN do toho spíš přišla s programem a technickým vybavením. Aha, takže samozřejmě klasickými investujeme peníze. A mezinárodní spravodajství. Já si právě myslím, že ty peníze byly od Primy. Takže Prima byla v ziskové pozici do té doby, nebo je stále... No, tak to uvidíme, jestli jim to stále vydrží. Tak jsem to aspoň rozuměl, že byla, protože Jitka Obzinová tehdy mě řekla, my na ten magazín máme peníze, tak ho chceme rozjet. Ten psaný internetový magazín. Takže ty peníze tam byly a teď jsou teď možná právě věnovaný na zprávy z CNN, ale proč se takhle úplně o 180 stupňů změnila politika Primy, to netuším, no kromě toho, že se tam změnil personál a možná majetnické vztahy, nevím. Opět, před několika týdny byla na CNN vysílaná třeba panelová diskuze, to jste určitě také zaznamenal. Ono se to jmenovalo, tuším, jak koronavirus, fakta a obavy. A vedle všech renomovaných odborníků, doktorů, vědců a řady expertů na zdravotnictví se toho pořadu zúčastnila i klimatická aktivistka Greta Thunberg. Takže ta agenda, narrativ kanálu CNN spolu se svým zaměřením, mladěním i třeba skladbou hostů, všechny tyto atributy skládají dohromady v podstatě tragický obraz komedie, který kromě dobrého zdroje zábavy a obveselení nemůže českého seriózního diváka přece ničím zaujmout. Je to víceméně druhý kanál ČT24, bych to tak mohli nazvat. Ale když se bavíme třeba o Spojených státech, tak třeba jsem v britském Daily Mailu jsem se dočetl, že americký prezident Donald Trump bude potrestaný tím, že ho nepřijmou, představte si to, do čestného klubu bývalých žijících amerických prezidentů. A to prý proto, že je kritizoval. Oni Trumpa sice také kritizovali, ale oni můžou, ale Trump nemůže, jo. To je důležitý. Takže taky máte takový plíživý pocit, že když jste na té správné straně v úzovkách, tak kritizovat můžete, ale když jste vytěsněný na okraj společnosti právě těmi správnými skupinami, tak vaše kritika bude po zásluze potrestaná podobně třeba jako u Donalda Trumpa. Ale to tak vždycky bylo. V každém systému je vždycky nějaká skupinka, která je v centru a ty ostatní jsou na okrajích. Tomu se dá zabránit jenom tím, že se, a teďka pozor, internet k tomu slouží, že se pilně pracuje na vytváření nových, stále nových metod šíření informací, které nejsou kontrolovány někým nebo něčím. My dneska víme, že ty Facebooky a Twittery se dostali opět do područí nějakých cenzurujících kruhů a určité myšlenky nebo názory nebo dokonce informace už si nepouštějí. Takže je potřeba stále vymýšlet nové necenzurovatelné nebo nechytitelné. Je to jako já, když si vzpomínám, když byla sovětská okupace, já jsem byl v Olomouci, což jsem byl zaměstnanec Pražského rádia, tak jsem byl v Olomouci a tam se vytvořila ze všech těch regionálních malých studií se vytvořila síť s 15-minutovými vstupy, aby ty ruské hledačky nepřišly na to, odkud se vysílá. Takže si to tehdy předávalo jedno město po druhém, vydrželo to skoro týden. Takže to by vlastně,
Jestliže vám zredukují nebo cenzurují Facebook a Twitter, no tak musíte začít s něčím novým a potřebujete k tomu samozřejmě finance, ale já myslím, že je na světě pořád dost finančně silných lidí, kterým záleží na tom, aby svoboda informací pokračovala dál a nebyla potlačena ani politiky, ani biznisem. Ono to možná taky pramení částečně z toho, že ty minulé režimy si víceméně na nic nehrály, ať se jednalo o nacismus, fašismus anebo komunismus, popřípadě třeba i islám. Tak ty režimy tvrdí v podstatě, že ta naše ideologie je ta správná a všichni ostatní jsou špatné a ty budeme vytěsňovat. Když to ten současný režim našeho takzvaného kapitalismu nebo demokracie, můžeme to nazvat i liberální demokracie, jak oni rádi přikládají to adjektivum k tomu, že liberální demokracie přívlastkem, tak tento režim si vlastně hraje na to, že všechny názory si můžou navzájem konkurovat v rámci demokracie a ten nejsilnější zvítězí. Ale to není pravda, protože vidíme třeba v přístupu k migraci, že zatímco 90% těch médií hlavního proudu je silně promigračních, pro multikulturních, tak 80% lidí naopak neproporcionálně nechce migraci, nechce přijímat migranty do České republiky, takže je to úplně naopak, vlastně vůbec to proporcionálně neodpovídá, nekoreluje to vlastně tak, jak by měla vlastně ta média zastupovat procentuálně tu veřejnost, tak jak to je kopírovat procentuálně, takže vlastně tento režim je nejpokrytečtější z těch všech režimů jiných, kdy v podstatě ty autokratické prvky, oni je nemaskovali tak příliš jaksi razantně. Prostě oni tvrdili, že je to tak, je to po našem a kdo půjde proti nám, bude popraven nebo vsazen do vězení a tak dále. Dnešní režim to dělá také tak, ekonomická likvidace a tak dále, označování, vytěsňování, kriminalizace, stigmatizace, jo, takové ty nástroje, je nejvíce pokrytecký z těch všech autokratických režimů. No, my bychom se měli ve všem řídit zásadou, že myslím v médiích, že člověk má právo na svůj názor, ale nemá právo si vymýšlet fakta. Člověk může mít různý výklad těch faktů, ale ta fakta prostě jsou daná, události se staly tak a tak. My dneska třeba zjišťujeme v tom koronaviru, pořád ještě nevíme přesně, jak se to stalo, od koho to uteklo. Takže než máme fakta, tak nemůžeme vyslovovat názory, jak se to mohlo stát, ale pořád musíme zůstat otevření té možnosti, že ta fakta přinesou trochu jinou odpověď. Kvůli tomu, nebo k tomu přesně potřebujeme stále otevřenou mysl a otevřené systém informací. Ano. Ale to, že každý bude prosazovat nebo i cenzurovat prosazovat svoje informace nebo výklad a omezovat ty okrajové, to se vidělo i v BBC, které bylo tou nejobjektivnější stanicí. Já si pamatuju, když jsme vysílali v tom BBC za zahraniční vysílání, tak tam byli samozřejmě uprchlíci ze všech možných zemí, tak my jsme byli samozřejmě pravicoví, co jsme uprchli z komunismu, ale ti, co tam třeba byli z Argentiny nebo z Brazílie, tak ti byli levicoví. Z Portugalska tam bylo několik osob, kteří ve svém vysílání propagovali komunistické ideje. A jeden byl dokonce za to vyhozen, protože si vymýšlel nebo vysílal něco navíc, než co bylo předepsáno jako vysílání schválené pro všechny. Takže to BBC muselo držet takovou jakousi střední linii, aby tam nebyly žádné extrémy, ani levicové, ani pravicové. Takže samozřejmě určitá cenzura musela být i tam. Takže tam bylo důležité ani ne tak objektivita, jako vyváženost. To znamená, když se vysílala nějaká zpráva a pak na to byly několik názorů, tak se odvysílalo několik různých názorů, aby se vědělo, ale kdo ty názory vyslovil. Já si vzpomínám, museli jsme třikrát potvrzenou zprávu. Já si vzpomínám, když umřel Sadat, jsem zrovna tehdy byl na službě, Sadat, všechny stanice na světě už to vysílali a BBC ještě ne, protože to mělo potvrzeno jenom ze dvou zdrojů a čekalo na třetí. Takže my jsme byli tehdy poslední, kdo to oznamoval světu, že by to stále Sadat. Jinak samozřejmě tehdy BBC bylo velice korektní. Ano. Už je to chápu. Levicově, ale
Tam je právě o to, aby ti reportéři jaksi kontrastně odlišili to, co je jejich názor a co je ta čistá informace, aby do toho se nesnažili vpašovat ten jejich pohled na tu informaci. V podstatě... No a nebo tam citovali zdroj. Ano, ano, nemyslím tuhle konkrétní informaci, myslím ten celkový narrativ těch médií, jak to třeba vidíme v ČT24 dnes. To jsme se bavili právě s Petrem Žantovským, že tam se to často nedá odlišit, že ti reportéři tam se snaží jaksi podprahově vpašovat ten jejich pohled. I třeba pečlivou šikovnou volbou slovosledu, anebo přívlastků, jo, ono se třeba i říká extremistická, a teď se dodá třeba AFD německá, francouzská Marine Le Pen a tak dále. Jo? A když se k tomu pořád dodávají ty správné přívlastky, tak to v těch lidech zanechá. Nebo slovo dojem. Kontroverzní. To už dostalo tak negativní nádech. Ano, kontroverzní. Kontroverzní ano. Znamená něco o kom se vedou různé názory, různé spory. Dokonce slovo konfrontace už je skoro neslušné. Jakoby konfrontace přece je základem debaty, že? Proč je vlastně Donald Trump vnímaný v tak negativním světle globalizovaného establishmentu, když na druhou stranu on si dovolil snížit daně? Došlo k velkému poklesu nezaměstnanosti v Americe. Teď sice během koronavirové krize rapidně stoupá, ale to by stoupala za každého prezidenta. Hospodářství rostlo za vlády Donalda Trumpa zhruba o 4,1% bodu ročně, i když ho Barack Obama předtím prývaroval, že je to nemožné. A tento protekcionistický styl řízení, který sice vhání Ameriku do izolace, ale na druhou stranu posiluje americkou ekonomiku, posiluje hospodářství Ameriky, samotné Američany. Tohle asi mu ty globalizované elitářské kluby asi nemůžou prominout, že? Tomu samozřejmě neprominou, kromě toho politického pohledu na Trumpovou politiku z té globalizátorské nebo neomarxistické nebo levicové politiky, se nesmí upřít tomu, že on je tak trochu nemehlo. On je nemehlo v tom, jak se vyjadřuje, v tom, jak mluví, v tom, jak se dívá i třeba a gestikuluje. Já si vzpomínám, že když mě jednu dobu trvalo dlouho, než jsem si zvykl na to, že prostě Trumpa nic lepšího, než nic jiného, než Trumpa na záchranu demokracie v Americe nemáme, takže musíme podpořit jeho. Já tak by, když se mluví o tom negativech a pozitivech toho či onoho, tak já bych navrhoval, aby se vždycky muselo srovnat s něčím jiným. Jestliže je někde něco, co nám nesedí, jako třeba, třeba nám vadí, já nevím, multinacionální korporace americké, aha, které ovlivňují americkou politiku vůči nám, a nám se to nelíbí, tak si říct, no ve srovnání s čím? Já, co máme na vybranou? Ano. No, a když máme na vybranou Čínu, Rusko nebo Islám, no, tak nám nakonec nezbývá, než hrát fotbal s tím nemehlem Trumpem, že? Který nakonec je ta jediná zbraň, kterou teďka americká demokracie má na záchranu před z levicově s marxističtělou demokratickou stranou. Benjamin Kuras, česko-anglický spisovatel, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Po písničce vstoupíme do posledního kratšího vstupu našeho vysílání. Zdraví vás Vítek a který vám přeje hezký, dobrý poslech. Česko-anglický spisovatel, dramatik, překladatel, publicista Benjamin Kuras je po čtvrté hostem u nás na Svobodném vysílači, po čtvrté nikoli po řadě našich vysílání, ale ve čtvrtém vstupu našeho pořadu. Nespatřujete paralelu mezi Donaldem Trumpem na levé straně Atlantiku, nikoli na levé straně politicky, teď mám na mysli čistě geograficky, a Borisem Johnsonem na pravé straně oceánu, kdy jeho usilovné kormidlování Británie k realizaci Brexitu nakonec slavilo úspěch, že se prostě formuje nová třída politiků, kteří se odklánějí od slučování do obřích celků centralizovaného řízení z jednoho centrálního politbyra, ať už se jedná o jádro Evropské unie, v Americe NAFTA, severoamerická smlouva volného obchodu, v Asii je to ASEAN, ASEAN, v Africe třeba Africká unie, že prostě tito politici se vrací k tomu starému rozložení světa, sice volný obchod, ano, volný obchod fajn, ale žádné další kompetence zasahování do pravomocí národních vlád. A právě Donald Trump, Boris Johnson jsou právě tito politici, kteří vyvažují to centralistické řízení a vyvázali i Spojené státy, Velkou Británii z těchto celků.
Já bych se vrátil k tomu, že ta Evropská unie nebo ta Severoamerická unie nepřispívá k, jednak nepřispívají volnému obchodu, protože volný obchod by měl fungovat i s ostatními zeměmi. Takže jsou to de facto kartely monopolistické do určité míry. Ale nějak se zapomíná na funkci a úkoly NATO. NATO by mělo bránit Evropu a Spojené státy před veškerými útoky, to je tedy včetně invaze radikálních muslimů. A to by nemělo zůstávat v pravomoci, nebo tím by se neměla zabývat vůbec Evropská unie nebo nějaké ty obchodní svazky severoamerické. Já bych si přál, aby se NATO probudilo opět k nějaké činnosti, nebo probudilo k tomu, že je Západ znovu ohrožen, a to ze tří zdrojů. Čína, Rusko a Islám, každý jiným způsobem. To Rusko možná míň než ty druhé dva. A soustředit se na obranu před invazí a nebo před ztrátou civilizační síly a nezabývat se tolik nějakými regulacemi, které musí všechny státy dodržovat, aby mohly být členem čehosi nebo něčeho jiného. Jasně. Proto já taky neberu nikdy taková tvrzení, že Evropská unie zaručila v Evropě mír. Mír v Evropě zaručilo NATO, ačkoliv dnes máme v NATO problém s Tureckem, které možná bude muset být nakonec odejito, protože tu je součástí toho útoku na západní civilizaci, jak vidíme dneska na řeckých hranicích a řeckých ostrovech. Takže já bych opravdu doporučoval soustředit se na NATO a míň se věnovat Evropské unii, tam deregulovat, co je možné, přestat platit všelijaké ty byrokratické kolosy, kterých má Brusel, který je Bruselu plno a zruší veškeré dotace všem Agrofertům a všem firmám, protože to je jenom po pokroucení trhu, a veškeré dotace věnovat na věci vzdělávací nebo infrastrukturální, na kterých se nevydělává. Obávám se, abychom roli na to příliš nepřeceňovali v rámci určité vyváženosti a udržování míru, protože si vzpomínáme na rok teď, se omlouvám, jestli nevím rok zcela přesně, ale 1972 anebo 74, kdy proběhl konflikt právě Turecka a Řecka v oblasti Kypru a tam na to vůbec nezasáhlo. A na to nechalo vlastně, ať si to ty dvě země vyřídí sami mezi sebou. Takže obávám se, nevím, abychom nepřeceňovali opravdu tu roli NATO, co by garanta míru a bezpečnosti v Evropě. No přeceňovat právě, protože ji nepřeceňujeme, tak bychom ji měli začít sledovat tak, aby byla funkční. Věnovat jí větší pozornost, než věnujeme Evropské unii. Nevím na základě této historické epizody, jestli je to právě ten správný způsob. Pokud bychom jí i věnovali pozornost, tak opravdu zda na to poskytuje záruku právě té naší bezpečnosti s odkazem právě na tuto epizodu. Já bych opět tam dal ze srovnání s čím. Co máme jiného, jaký jiný nástroj máme na obranu západní civilizace? Pakliže opravdu máme nějaké ohrožení, ono se pořád bičuje jakási historie o tom, že jsme neustále kýmsi ohrožováni. Spíš bych se ptal, kým jsme ohrožováni reálně, vojensky, protože Rakousko, Švýcarsko také nejsou členy NATO a fungují zcela spolehlivě a zcela v pohodě. No, tak Švýcarsko vždycky stavělo na své vlastní obraně každého občana a aktivně propojeného s celou armádou, takže tam si netroufla ani Hitler. Ale na to bylo založeno na obranu demokracie před totalitním tehdy Sovětským svazem. Dnes má totalitní další dvě, říkám, to ohrožení demokracie v západní Evropě víc ještě než v Severní Americe je silnější, než bylo v těch 50. letech, nebo přinejmenším tak silné. Takže jestliže se proti Turecku tehdy nezasáhlo, tak je to chyba a já bych doporučoval, aby se proti němu zasáhlo tentokrát na té řecké hranici a na řeckých ostrovech. Kdo tam může zasáhnout? No zatím tam zasahuje řecká armáda.
Řecká armáda je poměrně silná ve srovnání s ostatními, ale turecká armáda je silnější než všechny evropské armády dohromady. Takže že to nebezpečí z Turecka začíná být akutní a možná by se mělo jednat o buď u disciplinování Turecka v rámci NATO, anebo jeho vyloučení. Rozumím. Uvidíme. Ono se říká, že právě po odeznění pandemie koronaviru Turecko chystá další vlnu invaze a můžeme být rádi právě, že Řecko má tak silnou armádu s částečným přispěním Frontexu, agentury pro ochranu vnější hranice, tak se provedly vlastně ty manévry, které měly za výsledek uchránění té řecké hranice, jak na moři, tak i na pevnině, i ve vzduchu v podstatě, protože každý den přelétávají turecké F-16 do řeckého vzdušného prostoru, ohrožují a podnikají nějaké provokativní lety kolem řeckých ostrovů. A vyloďují migranty na ostrovech. Lesbos a tak dále, přesně tak. Ale když jsme se třeba dotkli té Velké Británie, tak jednu z posledních otázek vašeho druhého domova, jak vy si osobně interpretujete zprávy o 94-leté britské královně Alžbětě II., která odchází do ústraní a k jejím povinnostem v dosavadním rozsahu se podle jejího životopisce Andrewa Morona už nikdy nevrátí i po odeznění pandemie? To mě velmi zarazilo. Myslíte, že to je přehnaně, řekněme, úzkostná obava o její zdraví, anebo je ten ceremoniální lesk britské koruny pomalu vytěsňovaný jako jakýsi konzervativní přežitek. Co zatím vidíte vy? Já bych zatím nehledal nic jiného než únavu z vysokého věku a potřebu předat určité úkoly už mladším. Já jsem někde taky k tomu četl, že už princ William přebírá nějaké úkoly a dokonce i její třetí syn Edward taky přebírá nějakou charitativní činnost po svém otci, tedy ten už v 92 nebo 3 letech loni, nebo předloni už se vzdal některých povinností. Od těch 90-tníků, myslím, už nesmíme moc čekat a nesmíme je namáhat. Zvlášť, když teda jejich syn sám chytne koronavirus, tak já bych jim to nevyčítal, že se chtějí. Asi ještě nechce abdikovat, protože chce ještě mluvit o těch základních, zásadních věcí a ví, že ona ještě je pořád takovým tím duchovním tmelem celého národa, jímž možná Charles už není, protože mívá různé kontroverzní, čímž neříkám nutně negativní, kontroverzní názory na životní prostředí třeba, nebo sociální věci, takže ona tam možná ještě má tu ceremoniální funkci, ale už ji asi moc na veřejnosti vídat nebudeme a nemělo by nám to vadit. Britové se možná rozhodli odejít z Evropské unie právě včas, protože ta svoboda projevu a názoru je v té kontinentální Evropě stále potlačovanější, protože jste jistě zaznamenal, nebo my všichni jsme zaznamenali výrok maltského velvyslance pro Finsko Michaela Zamita Taboa, který napsal na sociální síti, že před 75 lety jsme zastavili Hitlera, kdo teď zastaví Angelu Merkelovou. Ona naplnila Hitlerův sen ovládat Evropu. Načež musel tento velvyslanec po 6 letech své funkce rezignovat. To se možná dostáváme právě k té správné kritice, kdy na té správné straně můžeme kritizovat cokoliv, ale jsou určité modly nebo ikony, které jsou nekritizovatelné, myslím na té oficiální úrovni. Tento výrok nám v podstatě i ukazuje, že roli Německa vnímají Malťané z půlmilionového ostrova, kde si na Středomoří nebo ve Středomoří stejně, jako my, co by bezprostřední sousedé Německa. Není to takové příznačné i teď v době nouzového stavu, kdy Brusel ukázal svou naprostou neschopnost sjednoceného postupu Evropské unie, kdy každá země jela doslova na svou vlastní pěst? No tak to v tom vidíme už pomalý rozklad Evropské unie, těch institucí, které se ukázaly nebýt dostatečně schopné si poradit s určitou krizí. Ale to, že někdo přirovnává Merkelovou k Hitlerovi, je asi tak, buďme fér, když nám vadí, že někdo přirovnává, že někdo Trumpa pokládá za nacistu a přirovnává jeho Hitlerovi, jak to různé levicové
osobnosti v Americe dělají, tak bychom neměli přehánět ani u té Merkelové. Hitlerovi má opravdu hodně daleko. A že se jí podařilo to, že Německo ovládá dneska ekonomiku, to možná není její zásluha, před ní to už takovému Kohlovi bychom to měli přisknout a celkovému driveu německé ekonomiky. Já bych zatím v tom nehledal nic horšího než přirozené ekonomické ovládnutí subjektem, který je silnější než jeho okolí. Na tu politiku si musíme dávat samozřejmě pozor, jak bude na ostatní Evropu působit Merkelová s tím svým otevřením hranic. Samozřejmě způsobila Evropě velký problém. V celé Evropě dokonce si myslím, že se dá říct, že porušila zákon a ústavu, když nekonzultovala parlament. To za to měl někdo navrhnout, aby byla svržena nebo odstoupení, protože myslím, že dokonce to mám někde potvrzené od nějakých studií německých právníků, že porušila ústavu. No, kdo přijde po ní, to ještě nám úplně není jasné, jak se bude chovat, protože ona téměř vymítila kolem sebe veškeré schopné a vlivné politiky, takže zůstává, po ní zůstane vákuum. Nevím, jak se bude Německo chovat a nevím, kdo tam nastoupí. Když se vrátíme k tomu výroku a možná vám položím takovou záludnou otázku úplně nakonec našeho rozhovoru. A když se vrátíme k tomu výroku maďarského velvyslance pro Finsko, hraje Německo podle vás výraznou roli tedy v ovládání Evropy, centrálního Berlína, co jsme si řekli. Když to ale přesuneme do toho období během druhé světové války, kdy pokud by Winston Churchill nepřesvědčil sám proti všem Britům, že ty jeho krev, pot a slzy budou fungovat a není třeba podepisovat separátní mír s Německem a kapitulovat, tak když to též přeneseme do dnešní doby, tak Británie před merkelovským Německem unikla úplně stejně díky Brexitu, jako unikla tehdy před hitlerovským Německem. Tak ta paralela maďarského velvyslance pro Finsko má asi něco trošku do sebe. No, já myslím, že to není řízeno z Berlína. Merkelová používá, nebo Německo dneska využívá Bruselu, aby tu práci dělal za ně. Tedy bruselské administrativy a celé byrokracie Evropské unie. Takže taková prodloužená ruka Berlína. Protože má taky, je to nejlídnatější stát a podle toho rozložení hlasovacích bodů, tak má nejsilnější hlas na ovlivnění evropské politiky. Tím druhým je Francie samozřejmě, která v podstatě musí poslouchat, co Němci řeknou, protože je na nich ekonomicky závislá. Dva historičtí rivalové, Berlín a Paříž, teď vlastně tvoří tandem. Spolu nebudou válčit, ale je to Německo Francii ovládlo ekonomicky. Ano. Přičemž možná ta Francie pomohla Německu trochu kulturně, ale taky už myslím, že Němci získávají. Na jedné straně je tam obrovsky silný ten pocit viny, který znemožňuje otevřenou debatu o čemkoliv, co směřuje k nacionalismu nebo národovectví nebo hrdosti na to, co Německo dosáhlo, než nastoupil Hitler. Připomeňme si, že to patřilo mezi nejaktivnější kulturně, filozoficky, vědecky nejaktivnější národ v Evropě, který přinesl hodně vynálezů a dobré kultury a hodně dobré muziky. Ale bohužel teda se to musí všechno profiltrovávat těmi 12 lety toho absolutního šílenství, kterému propadl, a už se z toho nějak další 3 nebo 4 generace se toho úplně nezbaví, takže má to neštěstí, že všechno, co Německo udělá, bude profiltrováno v očích ostatních Evropanů právě těmi 12 lety. Takže, ale jako pokládat Merkelovou za obdobu Hitlera je přece jenom to přehnané. Nemáme žádného Karla Velikého, kterému se podařilo porazit
muslimy ve Francii, nemáme žádného Churchilla, který dokázal přesvědčit Brity, aby nepodepisovali separátní mír s Hitlerem. Nikoho takového nemáme. Máme spoustu politických žvanilů, kteří se třeba jenom tváří, že jsou proti nasunování islámu do Evropy. Ovšem, kdyby měli příležitost a něco to trhlo, tak by na tom stejně ekonomicky profitovali. Ideály, neideály, vize, nevize. Uvidíme, zda se někdo takový najde, vynoří, objeví třeba v následujících letech. Česko-anglický spisovatel, dramatik, překladatel a publicista Benjamin Kuras byl hostem u nás na Svobodném vysílači. Pane Kurasi, já vám moc děkuji za velmi příjemně strávenou hodinku a něco přes hodinku. A doufám, že se u mikrofonu Svobodného vysílače setkáme i někdy příště třeba. Děkuji, milé rád. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale zavítejte i na náš YouTubeový kanál youtube.com/c/radio-sv-studio Tapinradio. A tady prosím klikněte na pravé horní tlačítko, které máte umístěné na pravé horní části obrazovky, s nápisem odebírat, abyste odebírali tento kanál a nezmeškali jste tak žádný z našich pořadů, které pro vás chystáme. To by bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám příjemně strávený zbytek dnešního večera a těším se s vámi příště opět naslyšenou. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.